Ahoj, tady je Dan Tržil a vítejte u dalšího, už 38. dílu podcastu Proti proudu. Mým dnešním hostem je David Semerád. David je zakladatel a vlastně donedávna CEO české firmy STRV. A pokud o STRV jste ještě neslyšeli, tak je to jedna z mála firm, která se výrazně prosadila v Americe. STRV vlastně dělá mobilní aplikace pro americký klienty a kromě tady toho zakázkového vývoje se věnují i vlastním projektům. V Čechách mají třeba prsty v rozvozu potravin Order, v Americe mají několik seznamek a pár dalších projektů. Pokud podnikáte nebo máte firmu, tenhle rozhovor pro vás bude neskutečně užitečný. David sdílí ten jeho mindset, proč se vůbec pustili do Ameriky, proč jim nestačilo být nejlepší v Čechách. Vypráví mi jejich proces pro nabírání nových lidí, mají to opravdu velmi propracovaný, o tom, proč nešetří na kanceláři a pronajali si opravdu luxusní kanceláře v Karlíně, kde mají výřivku na střeše, vlastní bar, posilovnu a tak dále. Ale David je velmi inspirativní osoba, i pokud zrovna nepodnikáte. Řešíme s ním, jak se vzdělává. David přiznává, že nečte moc knížky, ale má velmi zajímavý systém, kdy má vlastně nějaký mentory nebo kouče na důležitý oblasti jeho života a když má nějaký problém, tak to řeší tady s tím odborníkem. Řešíme, co ho zrovna pohání, jak se vůbec dostal tady k tomu podnikání, jak objevil své silné stránky a co je podle něj v životě důležitý. Ještě jedna poznámka, tenhle rozhovor byl nahrávaný na podzim minulého roku a já se s Davidem bavím ještě, když byl v pozici CEO STRV. U něj se ta pozice trochu změnila a v kontextu tohohle rozhovoru to vlastně dává ohromný smysl. Abych trošku zamaskoval tenhle fail, že mi trvalo asi 5 měsíců, než jsem tenhle rozhovor vydal. Myslím si, že je velmi zajímavý sledovat to, jak o tom David tenkrát přemýšlel v kontextu těch kroků, který nedávno v té firmě udělal, aby se mohl právě víc věnovat vlastním produktům, rozvoji vlastního biznesu a jak ty své myšlenky, které v tomhle podcastu sdílí, převed v akci. Já už to nebudu dále zdržovat, podle mě David je jeden z nejlepších momentálně mladých podnikatelů, který v Čechách máme a já jsem hrozně rád, že nás nechal nahlídnout pod tu pokličku, jak o věcech přemýšlí a jak věci v STRV dělají. Takže užijte si tenhle rozhovor s Davidem Semerádem. Partnerem této epizody je portál pro nezávislé profesionály na volenoze.cz a taky způsob cvičení a tréninku Železná koule. Davide, moc díky, že jsi tady přijal moje pozvání do podcastu. Možná bychom to tak nějak začali. Ty jsi teď vlastně CEO technologické firmy STRV. Čím ty jsi chtěl být třeba na střední, když se úplně jako koukneš zpátky? Měl jsi nějakou představu, že budeš dělat v technologiích? Já jsem začal tak, že jsem byl v 16 letech, jsem odjel do Ameriky na střední. Tam jsem byl rok a tam jsem se naučil nějakého to malo základy. A pak, když jsem se vrátil, tak jsem zjistil, že bych si s tím mohl vydělat nějaký peníze. Nebylo to vůbec promyšlené, bylo to tak, že jsem byl v půlce gymplu a nějaké kačky by se hodily, tak jsem oslovil rodiče kamaráda, jestli by se jim nehodil lab pro ten biznes, co dělali, a takhle jsem odstartoval první věc. A brzo jsem zjistil, že jsem nebyl úplně ten správný člověk na to, abych to celý dělal. Respektive jsem nebyl tak dobrý vývojář, abych zvládnul celou tu věc, takže mi chyběl backend. A tak jsem udělal první hire a to byl shodou okolností Martin, který je teď CTO STRV ještě pořád. Mm-hmm. Takže s Martinem jste začali už na střední nějakým způsobem bastlit nějaký weby spolu. Jo, přesně tak. A co pak po té střední? Jako bylo to prostě tak, že už jsi viděl, že se tím dají vydělat nějaký prachy, tak jste se rozhodli jako vložení do nějaký firmy a stavět jako firmu, nebo to bylo v té době furt nějaký jako přivýdělek? Hrozně dlouho nebo to byl přivýdělek, ale rostlo to. Jo, ten první rok, já nevím, jestli jsme udělali, jestli první rok byl obrat třeba nějakých 30 tisíc korun českých, jo, a druhý rok a takhle, ale rostlo to jako, každý rok to rostlo minimálně o dvojnásobek. A někdy samozřejmě jako třeba 10x, nebo jako někdy daleko víc, agresivnějc. A jestli se ptáš na to, jestli tam byl nějaký konkrétní zlom, tak si asi pamatuju jedno kafe, který jsem s Martinem měl tam u nás, jako na vesnici. Tak jsem se optal, když jsme měli na obzoru nějaký zahraniční klienty, tak jsem mu říkal, hele, vypadá to, jako, že to teď bude trošku serióznější, už jsi jako ready na to, on říkal, jo, v pohodě. A takže to byl asi možná jediný nějaký moment, kdy jsme něco takového řešili,
jinak to bylo takový pozvolný a spíš, že jsem k tomu přišel, ani nevím, jak bych spíš odpověděl. Už na mě napadá k té tvý roli, vlastně ty jsi teď CEO, vím, že jak s Martinem, že jo, tak s Lubem a s klukama už děláte hodně, jako v podstatě od začátku v téhle sestavě. Byl jsi ty vždycky nějaký jako vůdčí člověk, který třeba ved ty jednání s těma klientama, nebo jak ty se vůbec dostal do té pozice? Jaká byla ta tvoje možná úloha ze začátku? Já jsem v dost podobné úloze, v které jsem byl ze začátku, a to je, že jsem mluvil s těma klientama a to něco, co mi šlo vždycky. Že jsem dokázal dobře přečíst jejich potřeby a nějak to přeložit do toho, co pro ně vyvineme. Mě vůbec jako napadá, ty jsi asi nikdy teda žádný jako sales training nedělal, nebo řešil jsi vůbec, jako, víš, protože tohle, co říkáš, jako nějak přečíst nějaký potřeby, tak to jsou takové věci, které se jako teď říkají na těch sales školení, že to všichni musí dělat. Myslíš, že to u tebe bylo nějak přirozeně, nebo pamatuješ si třeba někdy z dětství, že jsi ty věci jako uměl jako prostě prodat něco třeba? To je hrozně zajímavá otázka. Já jsem o tom nepřemýšlel až do té doby, než jsem potřeboval začít hajrovat sales lidi. A takže můžu říct, že jsem takových asi 12 let jsem sales dělal bez, tak jako unconsciously, jakože jsem to jako tomu, vlastně jsem nevěděl, že dělám sales. Nevěděl jsem, že používám něco, co pak někdo vzal a napsal o tom knížku. Jo, takže jsem byl takový jako přirozený talent, bych řekl. Jak vznikají tyhle ty teorie různý, že jo, sales a různý nějaký takovýhle ty jako doporučený postupy, tak jsou tak, že se někdo podívá, jak zhruba funguje ten svět a dá tomu všemu nějaký jméno, dá tomu nějaký trademark a řekne, tak tohle to je teorie, nebo tohle to je jako postup takový. No, takže asi tak před rokem teprve jsem se začal uvědomovat, proč jsem ty některé věci dělal a zlepšil jsem se během asi tak posledního půl roku, jsem se třeba zlepšil, nebo v tom v sales, jako vůbec v té psychologii a řekl bych tak jako 5x. Mhm. Protože jsem to celou dobu dělal bez toho, aniž bych o tom přemýšlel, a to znamená, že se ani nezlepšuješ. Jakým způsobem jsi třeba jako o tom začal přemýšlet nebo zlepšoval? V najmu jsi nějaký jako sales coache, nebo jsi začal číst ty knížky? Nebo? Já nečtu, ale měl jsem, intervjuval jsem spoustu lidí na pozici VP of sales. Některý z takových firm, jako třeba z eBay, kde předtím pracovali, a to mě hrozně pomohlo o tom, jak jsem si ptal otázky, jaký lidi by si hajroval, co je důležitý, co není, co vidíš, jako jsou časté chyby, co ty lidi dělají. Takže já jsem takový jako, ten důvod, proč nečtu, je proto, že je daleko efektivnější si najít top lidi v tom oboru, třeba ty, který ty knížky píšou, sednout si s nimi a zeptat se jich konkrétně na ty problémy, které máš a které řešíš. Takže já jsem moc pohodlný na to, abych čet, protože vím, že ty informace se dají získat rychleji, efektivně a pohodlněji. Mm-hmm. Takže vlastně se to trošku naučil tím, že se ptal lidí, kteří už to dělali ten sales na to vlastně, jak to dělají. Jo, a tím jsem si uvědomil hrozně moc věcí, které jsem dělal, že vlastně nějakým způsobem mají vliv na to, na ten výsledek v sales, a začal jsem o tom hodně přemýšlet, začal jsem se v tom zlepšovat. Mm-hmm. Zajímavý. Protože jsem to začal měnit, já jsem vlastně 12 let měl furt stejný způsob. Vy jste vlastně měli takový velký zlom, kdy jsem si přečetl, že vy jste se dělali takovou, nechci říct, jako možná klasickou agenturu, kdy jste vlastně dělali mobilní aplikace a další věci pro český klienty. Pak jste do toho nějak jako sekli a řekli jste si, že český klienty už dělat nechcete. Jak vás třeba tohle napadlo, víš? Nebo možná se tam jinak, proč vám nestačilo být nejlepší agentura na mobilní aplikace v Čechách? No, já jsem teďko někde říkal a na jedné akci mi to pak použili, že lepší jezdit Silicon Valley na kole než v Praze v Bavoráku. Nebo v Čechách v Bavoráku. A to je tak, že já furt se chci posouvat někam dál a být lepší, dělat něco jinak líp. A Čechy nám neumožňovaly dostatečný prostor pro to, aby jsme ty věci mohli dělat líp. Protože třeba ty klienti tady měli dost takový omezený projekt. Jo. Například udělejte mi mobilní apku, proč ji chcete? No, protože ostatní mají taky, tak by bylo asi fajn, kdyby jsme ji taky měli. Co s tím chcete dokázat? Nevím. Hlavně ji chceme, aby jsme ji taky měli. Takže takovýhle zadání pak vedly k tomu, že se třeba o to dál už nechtěli starat a my jsme ani nemohli pořádně na tom jako použít to know-how, který jsme měli třeba v těch technologiích a tak. Takže jsem nějak tak automaticky pochopil, že
když se přesuneme do Silicon Valley, tak že tam budeme nejblíž těm top lidem a těm top firmám, který by něco takového chtěli dělat pořádně. A pak, když jsme si to vyzkoušeli a zjistili jsme, jaký mindset tam ohledně těch projektů, tak jsme Čechy zavřeli. A teď odpovídáme všem, kteří nám píšou, že v Čechách, že by s náma chtěli dělat, že se zaměřujeme jenom na americký trh. Shodli jste se třeba na tomhle napříč tím týmem, víš, nebo to bylo jako tak, že to byla nějaká tvoje ambice, že třeba jako některý ty lidi v tom týmu si řekli, hele, jako nám je tady vlastně dobře. Ale máme takový zajímavý styl managementu. Já jsem se toho všimnul teď jako nedávno, když jsem tak nějak obzoroval, jak k tomu každý přistupuje, vlastně z těch 4 lidí, co jsme firmu založili. Já, Lubo, Pavel a Martin. A všichni máme společný to, že nás, jakmile věříš někomu, že to dělá správně, tak tě absolutně nezajímá, jak to dělá. A jako je docela vtipný, že my jsme na celou tu dobu, co jsme takhle spolu, tak jsme se ani jednou nepohádali, ani jednou jsme neměli jakýkoliv konflikt nebo jakýkoliv jenom něco, co na čem bychom se neshodli, jak to vyřešit. Protože to vždycky bylo tak, že když někdo měl chuť to nějak řešit a třeba tu Ameriku, říkám, hele, podle mě tohle dává smysl, jo, fajn, tak jo. Tak nikdo k tomu neměl žádný jiný feedback, než hele, jestli si myslíš, že to je dobrý, tak to udělej. Ta cesta vlastně do té Ameriky původně byla přes váš vlastní produkt, jo, přes nějakou vaší vlastní apku. Mě jenom zaujalo, že vlastně, jak jsem se dočetl, někde se tam odjeli s tím vlastním projektem, který úplně nevyšel. Jaký byl ten možná důvod, proč to nevyšlo vůbec, ten prvotní plán? To bylo v době, kdy my jsme zkusili, vlastně už jsme předtím asi měli něco Čechách, tady ještě nějakou aplikaci na svátky, ale to bylo celá na český poměry. Si úspěšně tam jsem měl asi 3,5 tisíce stažení placených, takže to jako nebylo úplně marný. Ale vlastně první pořádný produkt, co jsme budovali, tak byla seznamka na americký trh. Že by to bylo neúspěšný, záleží, jak se na to podíváš. My jsme to prodali jedné firmě, která je na americké burze a za sice malou částku poměrně, ale pak se z toho stal jeden z našich největších klientů a pak jsme toho měli velice zajímavý revenue stream z tohoto projektu. Takže asi bych to úplně nenazýval neúspěch, spíš bych to nazval jako něco, kde jsme si vyzkoušeli, kromě těch zakázkových věcí, co jsme dělali, jak přistupovat k vlastním produktům. Dokázali jsme to vyvinout, dokázali jsme to udělat tak, aby to fungovalo a dokázali jsme to prodat. Mě jako napadlo, že když se vám třeba tohle povedlo, že taková jako přirozená cesta je dělat ty klienty, dělat ty zakázky pro někoho jiného versus jako vyvíjet ty vlastní produkty. Já vím, že vy to v tuhle chvíli trošku třeba kombinujete, ale nevím, jestli mám pravdu, ale asi hlavní část tuhle chvíli je ty aplikace na zakázku nebo ty věci pro klienty, že jo? Máš pravdu, že je to hlavní pro nás teď, ale přesně takhle, jak ti to popisuju, že jsme byli v tom, že jsme dokázali vlastně každý ten produkt nebo každou ten vlastní startup, co jsme chtěli postavit, jak jsme ho vždycky postavili. A tak to si uvědomuji, že je taky velká hodnota. Protože když máme ty data od jiných, nebo vidíme ty jiné americké startupy, které často vyhořejí prostě na nějakých věcech, které by se nám, kdyby jsme udělali interně, jako nikdy nestaly, tak si uvědomuji, že je to škoda, že to není trošku větší fokus a dělám teď nějaké kroky, které povedou k tomu, aby se to dostalo na minimálně stejnou, aby to mělo minimálně stejnou důležitost jako ta zakázková výroba. Mm-hmm. Bylo to třeba tak, že ze začátku ta zakázková výroba byla jednodušší? To nějak rozjet? Tak je to o tom, že lidi často dělají to, co je pro ně co je pro ně přirozené, to, co umějí. Takže my jsme začali zakázky dělat a dokážeme se tím dobře živit a tu firmu jsme rozrostli do poměrně slušné velikosti a dokážeme to škálovat dál. Proto si říkáš, proč bys měl něco, co funguje, proč bys to měl zavírat nebo to přestávat dělat. Je těžký se rozhodnout, hele, tohle to by bylo zajímavější, pojďme ukončit to, co funguje. A proto ten cíl není to skončit, tu zakázkovou věc, naopak chceme z toho udělat víceméně jedničku na celosvětovém trhu, co se týče inovací v produktech. Ta cesta bude samozřejmě dlouhá, protože takovýhle firmy se nedají škálovat tak rychle jako nějaký B2C startupy. Ten plán máme,
Pokračujeme v něm a do toho, ale jak jsem říkal, tak chceme ty vlastní produkty dělat taky. Chtěl jsem se tě zeptat na to, že já jsem měl pocit, že vy, když jste tady byli v Čechách, tak se nějakým způsobem měli třeba poměrně velkou šíři služeb. Pak jste šli do Ameriky s tím, že budete dělat hlavně mobilní aplikace, že jo, ze začátku. A teď jsem se někde přečet, že to se rozšiřujete, že chcete těm klientům nabízet navíc marketing a testování a takovéhle věci. Tak jsem se tě chtěl zeptat, jak to vůbec vidíš, jako být takový ten expert a být zaměřený třeba, proč nejste jenom nejlepší producent mobilních apek na světě, proč to zase jakoby to portfolio těch služeb rozšiřujete? Protože je to s tím tak spojený, že dneska už je aplikace, už není rozdíl, jestli je mobilní nebo webová, nebo respektive ty technologie se už jako dost přibližujou a je to téměř, jako bylo by to hodně neefektivní pro nějakou firmu, aby outsourcovala zvlášť mobilní apku a zvlášť třeba webovou apku. Je daleko lepší, když to máš najednou, ještě teda teď, když jsou technologie jako třeba React Native, který ti umožňují používat jeden technologický stack napříč všema věcma, co děláš. Jasně, takže to prostě dává smysl to dělat najednou a nějaký ty návazní služby typu marketing, víš, protože to mi přijde, že už je zase trochu něco jiného. To je trošičku dál, s tím souhlasím, to testování, to je daleko víc spojený s tím a s tím marketingem experimentujeme. Je to jedna z hlavních věcí, nebo je to jedna z věcí, které kromě teda toho vývoje, tak ty klienti potřebují. A tak zkoušíme různě, jak bychom jim s tím mohli dál pomoct. Vy jste za poslední roky vyrostli, já nevím, x-násobně, hrozně, hrozně moc krát. Kolik teďka máte lidí třeba? Máme něco přes 150 lidí. Aha. Mě zajímalo, jak vlastně tady s tím masivním růstem se vám podařilo, jak se vám vlastně daří nabírat lidi, nebo nabírat jako kvalitní lidi. Protože mě už jako samotně sobě překvapuje, že vy čtyři tam jste ze začátku, ty si říkali, že se nikdy nepohádali, nějak vám to funguje, nějak máš asi, nebo máte nějakou dobrou intuici si vybírat správný lidi. Máš na to vyloženě nějakou metodologii nebo nějaký speciální systém, jakým způsobem prostě nabíráš lidi? Je to něco, co nám trvalo dost let, že jo, tak děláme v tom stejném oboru už 13 let a ten systém, který na to máme, tak je jednak je to nějaká struktura v tom procesu, za druhý tam je i věc, jakože Lubo se osobně vidí s každým člověkem, který ho nabíráme v Čechách a já s každým člověkem, který ho nabíráme v Americe. A jenom tato věc, tak kde to má jako nějaký poslední check toho, aby ty lidi byli dobrý culture fit pro tu firmu, tak ta pomáhá v tom, že když se pak třeba jsem teď nedávno bavil s jedním z naším klientem v LA a ptal jsem se ho, co se mu na nás líbí nejvíc, tak mě popsal nějaký hodnoty, takový osobní hodnoty, který mě přišlo, jako kdyby popisoval moje. Takže jsem říkal, to je hrozně super, že i když já už nejsem aktivní součástí toho recruiting procesu v Čechách, tak pořád k nám dostáváme lidi, který mají stejné hodnoty v životě jako já. Jakým způsobem se dá během toho recruitment procesu ty hodnoty odhalit, víš? Protože jako jasný, že během nějakého přijímacího pohovoru ten člověk tím může něco tvrdit, ale jako málo kdy poznáš úplně, jaký má hodnoty třeba. My ten recruiting k tomu přistupujeme trošičku jinak. Není to tak, že bychom obeslali vývojáře, napsali jim, jo, nechceš s náma pracovat. To je ten standard. My jsme v tom trošku dál, kde se s těma lidma nejdřív chceme poznat. A myslím, že nám i průměrně dnes netrvá 13 měsíců od prvního kontaktu k tomu, než se k nám nějaký člověk připojí. Takže s nimi máme dlouhodobý vztah. A když vidíme, že ty lidi by se k nám hodili a oni vidějí, že my jsme fajn, tak teprve potom někdy dál, tak se bavíme o tom, že by se k nám připojili. Takže to ti, máš pravdu, že když někdo přijde a během jednoho pohovoru nemá šanci, nebo během pár pohovorů nemá šanci zjistit, jaký ten člověk je, ale když toho člověka znáš dlouhodobě, vytvoříš s ním ten vztah, tak je to skoro jako kdyby u tebe už pracoval a jsi schopný daleko líp odhadnout, jestli to je dobrý fit. Mm-hmm. Jak vytváříte ten vztah? Je to tak, že ty lidi třeba s váma spolupracují na pár testovacích projektech nebo nějaký takovýhle způsob? Nebo víš, jako jakým způsobem vy je trošku poznáváte, odíkáváte si je?
Děláme spoustu akcí, developer meetupy, děláme Silicon Valley Insights, kde sem bereme zajímavé lidi z Ameriky a na ty akce chodí výváři primárně, s kterýma se potkávají lidi od nás, tedy holky vlastně shodou okolností sedíme vedle recruiting týmu, který se s ním baví, Lubo je často taky se objevuje na těch akcích a tak nějak poznává s tou komunitou. Tímhle způsobem taky jsme organizovali STRV Academy a to probíhalo tak, že lidi od nás si připravují nějaký content a během několika týdnů tak jsme tady měli asi 25 nebo 30 lidí, kteří tu akademii prošli a ty nejlepší jsme z toho potom k nám vzali a tam si věděl samozřejmě, když tady s těma strávíš v ofisu jako x týdnu, tak víš přesně, který lidi se pro nás, nebo který lidi jsou hodí a který ne. Stává se vám taky, že třeba toho člověka najmete a po pár týdnech zjistíte, jako, že to není ono a musíte se s ním rozloučit? Stává se nám to daleko míň než dřív. Dřív, jak jsme neměli ten proces tak promakaný, tak jsme těch chybných hires dělali víc. Teď taky občas vyhazuje některý lidi kvůli tomu, že jejich výkon neodpovídá našim představám. Ale je to v daleko menší míře. Uh-huh. Takže můžu říct, že se nám daří poměrně dobře odhadovat dopředu, který lidi zapadnou, který ne. Uh-huh. Ještě ty jsi říkal, že to máte docela dobře zprocesovaný. Mě zajímalo, jestli máte nějaký checklisty, víš? Jakože, já vím, že jsem někde četl, že třeba jedna z těch pouček je, že některý lidi třeba najímají jenom lidi, s kterýma by šli na pivo. Víš, jestli nemáte takovýhle nějaký jako otázky, na které se vždycky třeba ptáte těch lidí, nebo který se jako sám pro sebe jako zodpovíš, než toho člověka jako najmeš. To je zajímavý. My takové checklist nemáme, protože my s těma lidma na pivo chodíme. Takže tím to poznáš. Líp Jasně. ještě, než když o tom jenom se bavíš. Máme tady ve scrollbaru. Máme vlastní výčep. A takže těch piv tady proběhne docela dost. A když máme ten průměrný čas 13 měsíců od prvního kontaktu s těma lidma, tak máš možnost poměrně dost ty lidi poznat. Jak to je třeba s těmi lidmi, co jsou tady ze zahraničí? Že já vím, že teď tady máte nějakých, já nevím, 15, 16, 17 různých národností. Uh-huh. Chápu to správně, že ta vůbec potřeba ty lidi ze zahraničí sem dostávat bylo, že ten prostě český rybník těch designérů a developerů je omezený a potřebovali jste jako nový talenty, kteří tady třeba nebyli, nebo jak to vůbec, nebo jste jako úmyslně třeba brali lidi ze zahraničí, abyste byli víc jako mezinárodní firma, nebo víš? Oboje dvoje. Jednak ta diverzita pomáhá v tom, že angličtina je pak víc přirozená pro ty lidi. Tady, že čím méně Čechů tady máš, tak tím méně prostor bavit se jenom česky. Takže to pomáhá v tomhle tom směru. A taky diverzita je super v tom, že já nevím přesně ten research, jak je, ale je prokázaný, že firmy, které mají větší diverzitu v týmu, tak jsou úspěšnější. Takže je to taky určitě něco, co je dobrý mít. A jak jsi říkal, ten český půl toho talentu tak je omezený a aby jsme byli schopni růst tak rychle, jak potřebujeme, tak nemůžeme spolehat jenom na Čechy. Neřešili jste vůbec někdy, jestli ty lidi vyloženě jako mít takhle na jednom place všechny na full time versus nějaký outsourcování prostě vzdálený? Nebo to ve vašem modelu moc nefunguje? My chceme být ta firma, která vždycky vyvine produkt, který potřebuješ úplně jako v top kvalitě. A aby si mohl zaručit tohle, tak musíš mít velký vliv na ty lidi, nebo respektive musíš mít hodně dobře ošahaný ty lidi, s kterými pracuješ, aby si mohl věřit a aby se nestávaly nějaký problémy. Když bychom měli lidi jenom který by pracovali na dálku, tak možná existuje způsob, jak to udělat. My zatím, aby jsme byli schopni garantovat tak vysokou kvalitu té práce, kterou nabízíme našim klientům, tak preferujeme ty lidi mít na jednom místě. Napravdě ještě, jestli se do toho nějak zapadá do té mozaiky vlastně vytváření té kultury, kde lidi chtějí pracovat, toho prostě multikulturního týmu, tady ty kanceláře, víš? Protože já vím, že když jste je schánili, tak jsem se někde četl, že ty kanceláře byly třikrát větší, než jste v tu chvíli potřebovali, takže to bylo připravený nějaký velký růst, asi to byla celá velká investice.
Jak si to jako vnímáš? Proč je potřeba mít takovýhle kanceláře v podstatě v takovém trošku tom americkém stylu, včetně barů a posilovny a střechy a spoustu jako dalších věcí? My jsme tím nějak tak začali. Náš první kancel tak byl na Václaváku s terasou s výhledem. A bylo to fakt, jsme tam viděli hrát, viděl jsem Václavák. A uvědomil jsem si věc, že to je vlastně poměrně malej náklad v porovnání s tím všem, co potřebuje, jako na co se peníze utrácíš. A ten benefit toho, že seš v příjemném pracovním prostředí, tak je obrovský, protože je to inspirativní, těšíš se tam. A takže je to něco, na čem jsem nikdy nechtěl šetřit peníze. Protože jsem si nemyslel, že by to bylo dobře ošetřit peníze. Za druhý se nám taky stalo, že když jsme pak se přesunuli do slovanského domu, tak že jsme rychle přerostli, jsme nějakých 250 metrů čtverečních, jsme to přerostli nevím, během pár měsíců. Takže my jsme tam vlastně zařídili nový kancly a během 5 měsíců jsme museli hledat nějaký další a měli jsme něco, co bylo ve vedlejší budově. A to už bylo dost náročné, protože jsme měli dva ty kancly a teď jako někdo se cítil špatně, že byl v tom Bčkovém. Jo. A to jsme nechtěli, aby se nám znova stalo. Respektive to manažování těch kanclů se stalo dost limitujícím faktorem pro ten biznis. A tak jsme si slovem řekli, že to je něco, co nechceme, aby se nám znova stalo, proto jsme pro jistotu pronajali prostor pro 500 lidí. Takže na pár let máte vystaráno, nejspíš. Máme na pár let vystaráno, zatím s tím ten nevyužitý prostor využijeme tak, že ho pronajímáme ho dál některým firmám. A tím za něj nemusíme zbytečně platit. A máme to nastavené tak, že pomalu otvíráme ty jednotlivé části s tím, jak rosteme. Ale s tím, jak vůbec rostete, mě dost překvapilo, že vlastně jste nikdy nevzali nějakou externí investici, jestli se nemýlím, nebo že tam nemáte žádný externí investora. Nebyla nějaká chvíle, kdy jste o tom třeba vážně uvažoval? Byla, ale daleko radši to dělám bez investora z toho důvodu, že nechci někomu slíbit nějaký konkrétní KPIs, nějaký konkrétní výsledky té firmy, protože by to třeba v některých momentech bylo na úroveň té firmní kultury. Když jsme třeba měli, my jsme měli jako během těch let spoustu takových problémových fází, kde nám třeba některé lidi odešli a to, kdyby jsme v ten moment ještě měli mít nějaký obrovský, nevím, nějaký se komentovali nějakým zisku nebo růstu nebo něčem takovým místo toho, aby jsme, když jsme viděli ty problémy, tak aby jsme začali je fixovat, na co jsme měli právě ten prostor, protože nám nikdo nediktoval to, co musíme dělat, tak by to dopadlo dost špatně a proto jsem hrozně rád, že jsme investora nikdy neměli a když to půjde dobře, tak doufám, že na ten core business, že ho ani mít nebudeme. Jo, možná něco jiného je, že jo, ty vaše vlastní třeba produkty. U těch k tomu přistupuje trošku jinak, protože to jsou separátní firmy, které spadají pod náš holding. Nemusíme vlastně vždycky 100% a jsem OK na ty jednotlivé projekty tam spolupracovat se strategickými partnerami, který třeba pomůžou tomu růstu. Možná když se jenom trošku dostaneme k těm vlastním projektům, tak vy tady máte ten rozvoz potravin Order, plus máte jednu seznamku pro G. Máme jich víc. Už je to jako kompletně LGBT, takže to máme i pro lesby seznamku a máme tam ještě jako trošku jinak specifickou gay seznamku, takže spíš bych to nazval jako nějaký uskupení seznamek. Jo, mě zajímá třeba, já nevím, můžeš prozradit, jestli nějaký plán jako na něco novýho, nebo podle čeho vůbec tady ty nápady nebo projekty vznikají, víš, seznamka mi hned se jako vybaví, že jasně váš první produkt byla seznamka, vím, že jste pro klienty vytvořili nějaký seznamky, asi v tom máte dobrý know-how, jak vůbec z nich třeba order a rozvoz potravin a podle čeho jako řešíte, do čeho dá se vrhnout. My jsme to řešili hodně podle aktuálních potřeb, které jsme měli, takže, nebo když jsme někde viděli, že něco nefunguje a teď teprve k tomu přistupujeme trošku strategičtěji a to z toho důvodu, že když jsme začali dělat všechno, co nám tady nějakým způsobem chybělo na tom trhu, tak se nám stalo pak třeba s orderem, že ten biznis je hrozně náročný v tom, jednak v gastru jsou nízký marže, operativně je to hrozně náročný a těžko se to škáluje.
A tím, že jsme si neudělali jako nějakou hlubší analýzu toho business modelu nebo toho biznesu, tak jsme se do něj pustili tak. A já jsem na to rád, jako že člověk, když vidí ty kola někde po městě, tak on to udělá radost, ale že by to bylo zrovna jako jednoduchý biznes, co se říct nedá. A teďkon právě připravujeme plán, který má v sobě daleko víc strategického uvažování o tom přesně, kam se dál vrhneme, než to začneme dělat. Protože nám vždycky šla ta exekutivní fáze, kdy jsme si řekli, tak jo, tohle postavíme a vždycky jsme to postavili, ale teď bych byl rád, aby to i nějak strategicky zapadalo do toho našeho celého konceptu. Jenom napadá, je třeba ten váš koncept tak, že vlastně vezmete lidi, kteří se naučí ten biznis na těch klientských věcech a pak třeba ten nejlepší jako pošlete do těch svých projektů vlastních, nebo máte nějakou takovou strategii ohledně toho? Jo, to děláme, že ty lidi, kteří jsou nejlepší, tak většinou potom končí na těch vlastních věcech. No a ještě mě teda napadá, jako ty jsi říkal, že se o tom teďkon bavíte trošku strategičtěji, nebo že o tom uvažujete, jsou nějaký plány, třeba to můžeš jako sdělit, něco bližšího do budoucna? Dáme to dohromady, já jsem tady ještě teďkon v Čechách 2 týdny, takže zatím nemáme nic konkrétního. Ale Davide, ty jsi jako řekl, že nějaká tvoje vize je furt se zlepšovat, jak se říká, furt někam jako růst, ale prostě nějakým způsobem se překonávat a stoupat a tak dále. Jaká je jako nějaká, máš nějakou svoji třeba vizi za 5 let, nebo víš, stavíš si ty vůbec nějaký takovýhle vize, kde chceš být, nebo to budeš prostě den za dnem? Den za dnem, to je hodně blízko tomu, jak uvažuji o životu. Já o něm uvažuji tak, že život se skládá z jednotlivých dní a když budeš mít každý den super, budeš jako happy sám se sebou, bude tě bavit všechno, co v tom dně děláš, tak by si z toho měl logicky poskládat dobrý život. A to je jako taková moje obranné přemýšlení nad tím, abych se nestratil v té komplexnosti toho života, kde se můžeš pak dostat k tomu nějakému smyslu života a takovým věcem. Takže pro mě je fakt nejdůležitější ze svého pohledu, aby každý den byl super. Všechny ty lidi, které mám teď kolem sebe, tak můžu říct, že na každý ten meeting se těším, i když řešíme několikrát problémy, řešíme těžké situace, ale vždycky se na to těším, protože jsem si vybral k sobě lidi, kterým to fakt baví. Mě by v první řadě chci udržet tohleto. Nechci nikdy mít interakce s lidma, kde nejsem z toho rád. Jo? Stalo se nám třeba teď nedávno v LA, tak jsme se tam potkali s nějakým kolegou našeho partnera tam a on byl jako hodně arrogantní, tak jsem tomu našemu partneru říkal, že bych byl rád, kdybych už tam toho člověka nemusel v životě vědět. Takže tyhle ty hodnoty bych chtěl mít zachovaný a jestli se ptáš na nějakou jako moji osobní vizi, tak kromě toho, aby každý den byl super, tak bych byl rád, kdybych ten svůj potenciál mohl co nejvíc využívat a jelikož ten konzultační biznes nebo ten vlastně ten zakázkový, tak je hodně takový lineární, že vlastně se dá škálovat prakticky jenom lineárně. Exponenciální škálování je fakt jako náročný v tom a když chceš udržet tu kvalitu, tak hodně přemýšlím právě o těch vlastních věcech, protože tam vidím velkou přidanou hodnotu, kterou to můžu přinést. Takže já už jsem tohle naznačoval na začátku února, se STRV trochu rozdělilo na STRV Labs, který se bude věnovat budováním vlastním projektům a který právě povede David Semerád a novým CEO STRV se stává jeho dosavadní provozní ředitel Luboš Mít, jen se bude věnovat tomu vývoji na zakázku. Já si myslím, že z tohohle rozhovoru je dost jasný, proč tomu tak je. Ty jsi říkal, že vlastně v tomhle biznese seš nějakých 13 let. Jakým způsobem ty se třeba nějak jako vzděláváš, nebo když máš nějaký problém, který neumíš vyřešit, jakým způsobem ty třeba hledáš nějaké odpovědi na to? Už si řekl, že nečteš, že se spíš jako bavíš s chytrýma lidma. Ještě něco třeba jiného? Ne? Nebo mě možná napadá, jak možná se třeba dostaneš těm chytrým lidem, kteří znají ty odpovědi, když jako ty něco neznáš, víš? Protože je mi jasný, že z kanclíku na Václavském náměstí do vlastních startupů, ale je takhle nějaká dlouhá cesta, musel se za tu dobu toho spoustu naučit. Jo, ale asi jsi to popsal správně, že se bavím s chytrýma lidma. Mám taky k sobě hodně mentorů, mám jich asi 7 celkem, nepracuju se všema aktivně,
ale mám 7 lidí, kterým když zavolám, nebo jim se jako s nima domluvím něčem, tak oni přijdou a vyslechnou se mý problém a řeknou mu nějakou radu. To mě hodně pomohlo v tom být daleko víc vyrovnanější, být se mě nestresovat, jako když se něco děje. Já mám za sebou před rokem takový jako vyhoření, kdy jsem dokonce i skončil nemocnici. A ty mentoři jsou pro mě hodně dobrý způsob toho, jak se učit, protože mi vlastně vysvětlují, proč ty věci okolo, jak se ty věci okolo mě dějou. Takže když mám konkrétní problém, třeba hele, mám tady člověka, kterýmu třeba neumím dát feedback, protože mám pocit, že ten feedback, že se z toho nic nebere, když se s ním bavím. Jo, takže jdu za tím problémem, za tím se mentorem, on mi řekne konkrétně, co by mi doporučoval, nebo respektive, jak by to on vyřešil. Nemám rád, tak když ty mentoři nemohou učit, co mám, tak když by mě pušovali nějakou svou agendu a jako nějaký systém toho, jak mě chtějí rozvíjet, mě přijde vždycky nejefektivnější tam přijít s nějakým problémem a to. A to je vlastně moje odpověď na to, jak se učit. Já jsem jako neměl moc rád školu, protože to bylo, že ti učili, nebo snažil se tě učit věci v momentě, kdy ty si nepotřeboval. A mě to přijde hrozně neefektivní. A mě přijde hrozně super vlastně něco stavět, řešit konkrétní věci. A v ten moment, kdy máš ten problém, tak jít za lidma, aby ti ho pomohli vyřešit. Mm-hmm. A to je daleko efektivnější, než si číst nějakou knížku o tom, až budeš mít jednou nějaký problém, tak ho můžeš vyřešit takhle. Souhlas. Já si sám pamatuju, že jsem byl na nějakých konferencích, třeba v nějakých jako mastermind skupinách, kde přesně jako každý tam nadhodil nějaký svůj problém a ty ostatní lidi se mu snažili dát nějaký feedback nebo nějakou radu. A sám si všimnul, že ten feedback nebo vlastně ta zpětná vazba byla o to lepší, čím konkrétnější byl ten člověk s tím definováním toho problému. Že? Že přesně když to bylo, nevím jak outsourcovat, tak to jako ten feedback nebo tu radu se dostane ještě taky jako hrozně vágní. Zatímco když je to přesně něco, jak ty říkáš, prostě hele, nevím jak dát tomu člověku feedback, protože to, tak většinou ty lidi jsou ti schopní jako poradit mnohem líp. No. Já jsem velký zdance toho říkat všechno, o čem přemýšlíš, tak říkat každému. Protože se nějak nebojím toho, že by někdo mi to nějak jako vykrad nebo ukrad, nebo to klidně použije, kdo chce. Stejně ten způsob, jakým já to dokážu exekuovat, tak je unikátní, jako můj. Takže ten strach z toho nemám a vždycky ta přidaná hodnota z těch názorů ostatních je super. A jak říkáš, čím víc konkrétní seš, tím víc jako těch svých obav a nějakých věcí, co se bojí, co ti nejdou, přiznáš těm lidem, tím víc oni se otevřou a tím víc ti pomůžou. Jsem teďkom byl s Petrem Ludvíkem, jsme se o něčem bavili, on začal tak, že říkal nějaké věci, které jsem říkal, Ježišmarja, to jsme se tady nemusel říkat, takže jsem byl překvapený z toho, jak moc jako otevřeně se mnou mluvil, tak, ale co se stalo je, že já jsem byl ještě o to otevřenější k němu. Takže s takovým lidma se stýkám hrozně rád, který opravdu se nebojí mluvit o něčem a jsou fakt hrozně konkrétní v tom, co dělají, co řeší. Mm-hmm. Mně ještě napadá, asi se shodneme jako na tom, že mít nějaký mentory je super věc. Jak ty si třeba postupoval, aby si tenhle strach jako nějaký mentorský důvěrně jako navázal, víš? Protože možná takhle si někdo poslechne, je super mít mentora a zítra budeš mít 20 e-mailů, ahoj Davide, pojď být můj mentor, že jo? Což samozřejmě jako chápu, že někdo, kdo je na nějakém postavení a může ti ty tvý rady dát, většinou si cení svýho času a nechce jako být jako každýho mentor, že jo? Tak jak ty se třeba postupoval jako v navázání tedy nějakého toho vztahu? No, já kromě jednoho, který to dělá asi spíš takového toho, nevím, jaký jako fandí, tak chce, aby byl úspěšný, a vlastně kromě jednoho vztahu, tak všechny to ostatní jsou placený. Mhm. Takže máš prostě odborníky na různé oblasti. Mm-hmm, přesně tak. Mm-hmm. Mám třeba jednoho konkrétního vztahového kouče, který pomohl narovnat manželství. Mám spirituálního kouče. Mám vlastně fakt jako spoustu lidí, kteří jsou, jak říkáš ty, specificky na různé věci. Na strukturu firmy mám kouče. Mám jednoho člověka, co pracoval v americké armádě, který je zase takový trošku jako ostřejší v tomhle. A právě tím, jak používám různý lidi na řešení těch problémů, tak mě dává hrozně moc perspektiv na to, jak ty věci vyřešit. Je hrozně zajímavý, že vlastně, jako když jsme mladí, že někde ve škole nebo sportu, tak každý jako ty svý kouče má. A pak dost často lidi začnou jako pracovat
a úplně od toho jako systému jako mít nějakého kouče nebo jako lidi, kteří jsou v něčem lepší než ty, jako úplně opouštějí. Že možná normální si ještě jako najmou osobního trenéra, že jsi do poslovny, ale přesně jako kouče na strukturu a na vztahy, že málo lidí to jako využívá nebo vůbec o tom takhle přemýšlí. No. To je určitě škoda a já si nemyslím, že by ty lidi nutně museli být lepší než ty. Mm-hmm. Ono už jenom to, že ty si sedneš s někým a jenom, že se posloucháš sám sebe. Ono je dokázané, že ty, když máš někoho, kdo ti má pomoct se zlepšit v něčem, jenom to, že toho člověka máš, tak samo o sobě tobě pomáhá. I kdyby ten člověk jako byl úplně hrozný. Takže to je vlastně to je jako psychologická věc, že vlastně to je takový tvůj commitment k tomu dělat nějakou retrospektivu toho, co ty děláš. Zamyslet se nad tím a nejenom něco jako pořád valit. Takže vlastně ty tím, že se najmeš koučit, tak říkáš, já se chci zlepšit. Já jsem otevřený tomu dostávat kritický feedback, nevadí mi to, protože mým cílem je se neustále zlepšovat. Nemáš nějaký třeba další neobvyklý rutiny nebo návyky? Víš, jako, že tady třeba, když se bavíme o tom, tak mě hned napadne, že spousta lidí říká, že je super meditovat, že je super psát nějaký deník si, takovýhle věci. Neděláš třeba něco z tohohle nebo něco jiného? Já jsem dělal dlouhou dobu to, že jsem si zapisoval jednotlivý, nebo věci, které jsem ten den chtěl dělat, tak jsem si dával za to body. A vždycky jsem, jako mým cílem bylo to mít úplně perfektní. A dělal jsem to vždycky nárazově a to jenom v těch momentech, kdy jsem chtěl něco, když jsem třeba chtěl začít nějaký habit, třeba jako každý den sportovat, nebo když jsem chtěl, jsem jednu chvíli jsem stával každý den ve 4:30 a vždycky jsem byl jako hodně smutný, když jsem nevstal přesně a začal jsem třeba první kolo jako pár minut později, tak jsem byl domluvený s asistentkou, že vždycky, když jsem zavolal a už bylo, jsme začali v 5 a už bylo prostě 5:01, tak jsem za to měl jako trestný bod. No. Takže takovýhle věci jsem vždycky krátkodobě dělal k tomu, abych, nebo si trackoval, k tomu, abych dokázal vysledovat nějaký trendy nebo nějaký korelace v tom mém chování. A v tom, jak jsem třeba ten den hodnotil, jako jestli kladně nebo záporně. A pak jsem použil ty data na to, abych si řekl jako, hele, třeba jsem takhle zjistil, že jsem, že mám intoleranci na lepek, jo? Tím, že jsem si dával, jako jsem si psal, jako, jaký typ jídla jsem jedl, tak, že jsem se jako necítil dobře s tím. Takže to ti pomáhá k tomu mít ty data a můžeš pak změnit určitý návyky, který ti pak pomůžou být šťastnější v životě a úspěšnější. Děláš to třeba ve formě nějakých experimentů, jako měsíčních a takhle, nebo jak, jako víš, když si třeba řekne, že budeš stávat ve 4:30, tak je to tak, že si vloženě řekne, že nějakou dobu to jako dodržíš a pak si třeba dáš nějakou motivaci, že to dodržíš, nebo to prostě jako vyzkoušíš, pár dní to děláš a víš, jak k tomuhle přistupuješ? Přistupuji k tomu tak, že si říkám, teď si myslím, že nejefektivnější by pro mě bylo, kdybych stával 4:30, kdybych každý den chodil na hodinu sportovat, kdybych každý den začal tak, že se nepodívám na telefon. To je zrovna jedna z věcí, kterou chci dosáhnout, takže se mi to úplně nedaří, ale nejsem od toho tak daleko, abych ráno nezačal ten den tím, že okamžitě šáhnu po telefonu, podívám se, co je novýho, ale abych začal ten den tak, že stanu, půjdu se projít ven na chvilku, taková vlastně mini meditace, a pak se podívám v klidu na kalendář, rozmyslím si ten den a pak to prostě vrhnu třeba na nějaké operativní věci. Chci mít trošku víc prostoru na to nějak strategicky myslet. Stalo se mi právě před rokem, když jsem se dostal do nemocnice, takže jsem jeden den měl vlastně nějakých 23 calendar events, jo, a to prostě bylo tak, že jsem neměl vlastně ani vteřinu nad tím se vůbec jako něčem zamyslet, protože jsem neustále něco řešil, měl s někým si volal nebo měl nějaký schůzky. Takže tomu na tom se chci vyhnout. A to jsou zrovna to je typ věcí, který tímhletím, tohle optimalizací toho mýho výkonu nebo toho mýho života a tím trackováním, tak se snažím dosáhnout. Dovolte mi kratičkou pauzičku k představení partnera této epizody podcastu, kterým je Železná koule. David už před chvílí mluvil o důležitosti nějakého cvičení, udržování rutin, zdravých návyků a tak dále a pro mě to je jeden z důvodů, proč chodím do Železné koule. Rozhovor se zakladatelem Železné koule Michalem Radarem Vrátným jste už mohli slyšet v epizodě 25, takže pokud vás to zajímá, klidně si to ještě poslechněte, ale já vám vysvětlím trošku tu filozofii.
Železná koule je primárně cvičení s kettlebellem nebo vlastní váhou. Je vhodný pro každýho, ať už pro lidi, kteří pravidelně cvičí, nebo i pro lidi, kteří vlastně nikdy necvičili, nebo posledních 10 let jenom seděli na zadku v kanceláři. Co mě se na tom líbí je, že opravdu myslí na lidi se sedavým zaměstnáním, takže součástí každého tréninku jsou cvičení na mobilitu, na flexibilitu, na to vykompenzovat právě to sedění u počítače a dostat lidi do lepšího stavu. Celá ta filozofie železné koule je vlastně mě velmi sympatická, je to taková kombinace individuálního tréninku, kdy vy máte nějaký plán, který sledujete a opravdu každý trénink vidíte nějaký pokrok, trošku zlepšení a zároveň tam máte trenéra vlastně na malou skupinku lidí, takže za zlomek ceny osobního trenéra máte dohled nějakého zkušeného člověka, který vás hlídá, jestli ty věci děláte technicky správně a jestli se přitom neublížíte. Mně vůbec na techniku jsou v železný kouli docela pedanti, takže možná pokud váš cíl je mít obří bicáky a zvednout 200 kg na benchi, to pro vás nebude, ale pokud váš cíl je dělat nějaký dlouhodobě udržitelné cvičení, udržovat se ve formě a vůbec kompenzovat takový ten často nezdravý životní styl, který v dnešní době máme, tak si myslím, že železná koule je určitě zajímavá varianta pro vás. Mně osobně se taky osvědčilo, že mám trénink prostě dvakrát týdně v nějaký fixní čas, protože asi jak to znáte, když chodí člověk cvičit, jenom když se mu chce, tak to dost často nevyjde. Železná koule je otevřená v Praze, konkrétně na Opatovický a v Holešovicích, taky v Českých Budějovicích, v Mladý Boleslavi a v Berounu. Takže pokud to chcete třeba vyzkoušet, mají první trénink zdarma, jděte na web železnakoule.cz a tam se dozvíte více podrobností. Tak a teď po této krátké vložce o těle zase zpátky k intelektu, duši a biznisu s Davidem Semirádem. Jak vůbec třeba, když ohledně té produktivity máš na každý den nějaký to-do list nebo máš v kalendáři ty věci, které chceš stihnout, nebo jak si třeba řídí svůj čas? To je dobrá otázka. Já to neustále iteruju. Kam se posouvám je tam, že chci dělat jenom věci, co mě baví. A mě pracovat obecně moc nebaví. Já jsem dost línej a chci dělat věci, které, co mě naplňuje, je řešit lidem nějaké problémy, neustále posouvat dopředu systém, který třeba máme, nevím, ať už je to na, ať je to sales psychology mě hrozně baví, to, jak se ty lidi cítí u nás, jako v tom našem procesu, jak se cítí naši klienti, jak efektivně stavíme ty týmy, které pak mají něco vyvíjet, tak to mě všechno hrozně baví optimalizovat, ale nebaví mě to už, nebo respektive baví mě to vymyslet a nějak to nakopnout, ale už mě nebaví to pak realizovat. A takže k čemu já se dostávám je, že spíš se snažím teď identifikovat, co jsou ty věci, co mě baví a co mě nebaví a dělat jen ty, co mě baví. Já jsem měl takový hrozně takový inspirativní moment, kdy se mi zase podařilo úplně vyčerpat svoji sílu vůle v jeden den a dostal jsem se k tomu, že už jsem nebyl schopný ani vstát. Už jsem prostě jenom byl schopný jenom ležet, protože se mi vstát nechtělo a už jsem fakt neměl sobě ani trošku vůle. A co jsem pak udělal, že jsem vzal jsem si papír a tušku a napsal jsem si všechny věci, které se mi v ten moment chtěli dělat a které se mi dělat nechtěli. A to je pro mě teďkon něco, kam se snažím posunout i ty normální dny, protože bych hrozně rád měl každý den naplněný tím, co mě baví. Mě hodně baví takový trošku jako hlubší konverzace o tématech, o tom, jak se lidi cítí ohledně toho, o tom, jak o tom přemýšlej. Nebaví mě řešit operativní věci, kde by se za mnou přišel a řekl, hele, já bych potřeboval tohle, že řeknu, jasně, zařídím, tady to máš. Nesouvisí s tímhle třeba nějaký posun tvý role v STRV, víš, jakože ta role CEO mi přijde, že je hodně takhle jako operativní svým způsobem, nebo já nevím, jak to máte vy, ale dost to jako evokuje, že to hodně operativní role. Jestli třeba to neřešíš nějakou, víš, jako, jestli to řešíš jako nějakýma svým asistentama, třeba, kteří za tebe dělají tu operativu, nebo jakým způsobem se děláš víc času na ty věci, co tě právě baví, na to nepracování. máš pravdu, je to něco, nad čím se zamýšlím dost. Jo. OK. Hele, Davide, napadá mě tady pár takových otázek na závěr. Uvidíme, který se napojedou, který ne. Co bys jako poradil třeba dneska sám sobě, kdyby si 20-letýmu Davidovi Semirádovi mohl něco poradit? Já bych si přál před 10 lety, abych věděl, jak moc velká pomoc můžou být ty mentoři, nebo ten coaching, jak moc důležité je. Protože jsem byl
hodně dlouho, já si myslím, že jsem obecně jako byl vždycky jako jeden z těch vyrovnanějších lidí a jako ne nějak, který by netrpěl, já jsem měl dobrý dětství, dobrý rodiče, takže jsem neměl moc velkých jako komplexy z dětství, ale rozhodně to nebylo ideální a myslím, že lidi obecně si přinášejí hodně věcí z dětství a kdybych věděl, že mi ten coaching může pomoct se dostat tak do klidu, jako jsem třeba teď, kde mě jako fakt už skoro nic nerozhodí. No, moje žena říká, že už jsem až jako moc možná apatický těm věcem. Říká třeba, hele, dítě má vyrážka. Říkám, OK. Tak já nevím, tak až to bude nějak špatný, tak já jsem doktorovi. No. Ale že mě to nějak jako rozhodilo, víš, ty věci, se spousta věcí, které nejsou potřeba řešit vůbec. Nebo který jako není potřeba jako se kolem stresovat, ať už se to děje, že ti dochází cash ve firmě, nebo něco takového, tak kdybych v té době měl toho kouče, který by mě pomohl být už dřív vyrovnaný jako teď, tak bych byl rád. Ale Davide, díky moc za rozhovor. Bude nějaký poselství na závěr? nějaké zenová slova. Zenová slova, jo. Tak nevím, jestli lidi tady v Čechách znají Garyho Vaynerchuka, ale on prostě pořád mluví o tom, že všechno jsou výmluvy. Já, jak jsem říkal, moc nečtu, takže takový nějaký obecný hlášky jako, nebo obecní nějaký poučky není něco, co mě bylo úplně vlastní, nebo co bych měl někdy jako šanci čerpat inspiraci. Ale můžu třeba lidem možná doporučit jedno video, je to i knížka, ale stačí, jsem se podíval na to video, na TEDu. Jmenuje se to Extreme Ownership. A ten člověk tak pracoval taky v armádě americký a víceméně to poselství z toho je, který mi je hrozně blízko, a to je, aby si lidi uvědomili, že všechno, co se děje, tak se děje kvůli tomu, že oni to nechají, nebo že to necháme tak, aby se to dělo, a aby lidi brali absolutní zodpovědnost za to, jaký život mají a co se jim v tom životě děje, a nevymlouvali se na to, že jim nebylo něco dopřáno, nebylo něco dáno. A ano, jsou lidi, kteří mají jednodušší podmínky k tomu, aby mohli začít něco dělat. Jsou lidi, kteří mají stížnější podmínky, ale k tomu, aby člověk byl šťastný, tak si myslím, jelikož to není nějaká veličina, která by se dala jako absolutně měřit, ale myslím, že k tomu máme všichni stejný dispozice, aby jsme se tam dostali. Tak jo, díky moc. Pokud by tě třeba lidi chtěli nějaký způsobem sledovat, jsi aktivní na nějakých sociálních sítích třeba? Já jsem ještě nevymyslel, jsem aktivní na našem interním Instagramu, který ale není přístupný lidem z vnějšku. Já jsem moc úplně nevymyslel ještě, co je ten content, který bych chtěl jako sdílet. Sobě, protože já mám hrozně rád osobní interakce s lidma, ale občas něco postuju na Instagram, občas na Twitter, spíš Instagram. OK, takže chceš tak mrknout na Instagram nebo na strv.com, viď? Na Instagram mě najdou jako davidsemenát.com. Super. Tak já vám moc děkuju, Davida. Taky díky. Takže to byl rozhovor s Davidem Semerádem. Já se vám musím přiznat, že když jsem tenhle rozhovor po těch pár měsících editoval, tak mě nám fakt zaujalo hrozně moc věcí, hrozně moc mindsetových věcí jsem si z toho vzal. Myslím si, že třeba ten koncept se vzdělávat na reálných problémech a ve chvíli, kdy mám problém, tak zajít za někým, kdo to umí vyřešit a poradit se s ním, je super. Měli bychom to používat víc, měli bychom používat víc lektorů, mentorů, koučů a tak dále na věci, které se chceme naučit. Shrnutí všechny věci, o kterých jsme se bavili, nějaký odkazy na Davidovou věci a tak dále, naleznete jako obvykle na webu protiproudu.net/david-semerad. Mně nezbývá, než vám poděkovat za váš čas, který jste s tímhle podcastem strávili. Moc si toho vážím, jsem rád, že mě posloucháte, že těch lidí, kteří se o podcasty obecně zajímají a kteří se chtějí vzdělávat tohle formou, stále roste. Pokud vás můžu o něco poprosit, dejte mi hodnocení, ať už na Facebooku, nebo na iTunes, nebo na vaší podcastové aplikaci. Napište nějaký feedback, co si o tomhle podcastu myslíte. Mě to určitě zajímá, abych to mohl zlepšit. A další informace o podcastu, o nových dílech a tak dále naleznete buď na Facebooku Podcast proti proudu, nebo na webu protiproudu.net. Můžete mi napsat na dan@protiproudu.net. Napište mi třeba, co je poslední věc, kterou jste se naučili. Ahoj.